kamera natáčí. Vyfotíme se. No jo, můžu se projít? Jo, neběh se. Tak dej mi to normálně, aby si to nepřetáčil. takhle, jo. Ještě máme ještě tady se hlásíme se s Martinou Kurilovou, s Kendym a Pihulovou holkou. Že by zapomněli její jméno. Zapomněla to přizná. Jak se jmenuje? Jo, Adélka. Adélka. Jo. To je Adélka. Taky Marťa většina abstinentka. Nepije alkohol. Pije vodu. No a ty vám tady ukážu, jak to tady vypadá. Delší. Tak si dolů. Kolik to stálo? Tady za to už koupíš dneska levně jete, ale za 4120 se něco. Za 4000 si tě koupím, brouč. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Brambory. Máme. Hodina do půlky? Hodina do půlky. Za hodinu jsme zase zpátky na místě. Já tu budu bez peněz. Já už jsem teď. No. Jo. Taky má. No, to je bratříček. To napumpuj. Ne, mladší brácha. Lepší brácha? Mladší brácha, to je starší brácha. Ne, asi. Já myslím, že máš Co? Jakoby jo. Jaký motor? Zdraví tě, dobrý večer. To je jedna rodina. Taky jedna rodina. Dobrý večer, Paťa, jak se máš? Mám se úplně výborně. Co? Já jsem ho taky dobře. No, už je v neděli nebo kdy? Pondělí. Jo, já jsem ti přál na Facebooku, ale Facebook je shit, takže všechno nejlepší, hodně štěstí, zdravíčka, ať to ti všechno daří, ať to ti všechno vyplní. Ne, no to ti dá ona, já ne. Tomu nevím. Krása. Jdu natáčet dál. No, pokračuj. Nechte mě plout dál. Já pluju i bez lodi. Dobrý večer. Ale mě nikdo neoznačí. Ale tyhle skopnej, to. Tyhle si mě polejou. Prostě mě na drknu. Rozhoupem to. Vrátíme to. Potopit tu loď. Potopíme to tady. Potopíme to. Sorry. Objednáme lodě na Chceš to zavádat? Objednáme lodě na lodi a budeme piči. Máme loď na lodi. Máme loď na lodi. Loď na lodi dáme. My tuhle loď vypijeme. A potopíme. Potopíme. Jste píči. To vypadá ten Luboš. Já vypadám už teď. Já taky vypadám už teď. Ale co? Počkej, Univerzita pije. Univerzita Pardubice pije. A pijeme solidně. A pijeme výživně. Napijeme nejvíc. Ještě raz. Jdu dál. Nekájem další. Další. Nějaké panáky? Nejsou to srpky. Dobrý večer, sleči, nějaké moudro máte na dnešní večer?
20-20, vyjíždíme. 20-20. GoPro? Ono to furt natáčí. Jo, jak to svítí, nevidím. Zastavíš nás. Já nejsem kamarád. Ahoj, já jsem Luboš. Nikča, Bára. Čau, těší mě. Ve mě Lukáš, v noci Luboš. Kamarád. Já se taky neživě to svěřil. No, až tady tak rozbiju, tak... Zatím, mějte se dívky. Čau, chci pozdravit všechny. Ty vole, ty beďary, ty vole. Ale vypadá to asi nově, já nevím, jak dlouho. Řekněte něco zajímavého do klipu. Hoši. Tak jo, party! Party. Hlediska globálního aspektu je to pouhé bazírování na platformě morálního kompromisu, když je to diskutabilní. Přesně. No cože jsi říkal, kurva? Co to říkal? Já vůbec to nevím. Já taky Já to už nevím. netuším, co to říkal. To je jenom takový politika. Já v Ruse nic nemám. Ale druhé, vole, já stojím pevně za tím, ale před rozpůlem bude to horší. Moskva nebo to je konec. Ráno světla cviká, možná Moskvou nemoc. Doufám, že to je to kapit. Bude to vybitý, pak. Moje to není. Já vím, proto ne to.